Tak. Aha. V rychlosti se kouknem, co je naším cílem. A dostat se na vrchol. Vystoupej šachtou až nahoru. Tak jdi mi na tu. Looks like something's supposed to roll on these. Máme nabitýho Spartana, to je fajn. Hele, hele, hele. By se mohlo... Tak to odevřelo, co s tím? Aha, nevyleze nahoru, jo? Dobře. Teď nevím, čemu to bylo. Takže tam, co si budeme muset... Dobře. Takže to vypadá, že stejně budeme muset asi nahoru. Well, that's not going anywhere. No, teď už bych snad mohl vyskočil. The machinery in here looks almost dwarfed. Stonework, that's great from Leo. You know, I think the giants not only mined the mountain, but actually lived here. Zamčel. Skvělý. Tak najdeme jinou cestu. Dík. 356 stříbra. A hele, čtivo, tak čti. Read it. Yes, sir. Hobuli, hobuli. How so? One hand wrote, Jotnar only. And another wrote, and also dwarves. Should we add to it? No. We'll need something to get through this one. Což teda chytrý. Takže to zkusíme jinak. Ale. Vlez dovnitř, to je fajn. I think I see how this works. The claw's on one side, and if we get this unstuck, oh yeah, boo. Oh no, I think the rope stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. Stop. Hey. Maybe we can find our way through there. After, you know, getting rid of those things. Vale. Moc pěkně. A tak. Hej.
Dobrý, jde po něm. A tough fight. Tak pro mě pojďme sem. Come boy. Hleme se, hleme se. No. Vypadalo, že tam nevystřelí. Symbol hrozby. Fajn. A ocel. Tak, koukneme, co to bude dělat teď. That's a good idea. You might snap the rope. Maybe we should find a way up to it instead. Zase potom aspoň teďka vylíst. We need to free the rope from under the mess you created up there, boy. Maybe there's a way up there through that passage that opened. We will see. No nic, tak jdeme dovnitř. Co pak tam vevnitř najdem? Slyším kováře? No jasně, že jo. You had a way around the Black Breath all along. Now don't go thinking I could have gotten you past it, you big sack of meat. I got ways around most everything, especially up here. Time was, my folk had the run of this joint. Improved the design of the Jotnar traps and built workarounds to boot. Why you think they're so devious? Oh, that reminds me. Watch out for traps. Dík teda. Jsi mi teda pomohl. Seber to. It is a mountain. Big. Jaká schopka? Ač? Ju. Stříbro XPčka, fajn, dobře. Aha. Tak co se ženem teď? Pevná ocel. More traps. There's a tunnel, but you won't fit. Take it. Okay. Ale tak. Of course. Jo, tam nemůžu dojít, že? Skvělý. Tak. Dělej ho, dělej. Hezký, hetka. We did it. Think you can move it? Looks kind of heavy. I can move it. Tak kam pak
Kam pak jít? Aha, dobře. Co to je? Výborně. Tak. Skočíme hory. Tam jako proč nemůžu? Je to jako jenom cítil to. Dobře. Že by bitka? Je, jo, vypůl bitka. Ale. Mňamí. Ale. Pojď. Výborně. Pojď, roztrhnilo. If it is not useful, leave it alone. I know. A to bychom mohli dát dolů. Aha, takže já nechci dolů. Šupinový chráníš boku soustředění. Odolá zbraní upřednostňuje obnovu. Foj. Špatný. Máme tady. Look, another lantern. Rogan, leave it. What could they be for? There's something special about them. You feel it. A, zkrátka.
že to vydrží na dlouho. Tak to dotlačíme až dozadu. Nazdar bando, ahoj. Jak to, že jiný nick? Nemůže si vzpomenout na heslo jako já, teďka na telefonu. Dobře, asi jsem někde udělal chybu. Jasně. Nemůžu, no, přesně tak. Ale já se nemůžu na telefonu zase připojit na YouTube. Já si nepamatuju prostě heslo. Ale vím, co s tím. Mám tam zadat určitý kód, který je zobrazený na telefonu a... A na telefonu nic zobrazenýho nemám, takže... No nepovědej, proč... Tak to mi ukáž. Vlk ne, co ten sokol? Tohle je lepší. Můžeme ho použít, ne? Jasně. Můžeme? Můžeme. Tak, jak se ten vlk používá? A co pak tady máme? Těžký tak. Ten kůň třeba ten starý telefon. No já mám telefon furt stejný. Víš? Prostě nevím, no. Jestli myslím, že mi tam píšou kód, ale... Nevím, jaký kód, no. You did it! I bet we can make the rope wheel work now. Why give us the way to the top? Tak. A jak? Jak se přivolává to může? No takhle. Aha. To je fajn. Tak teď se snad už bude... Ale. Přesná trefa. Ale jak se mám, no... Konečně jsem zase mohl trošku zastreamovat, tak... Tak to chci využít, no. Prepare yourself. Ajejej. Tak jo, jdeme něj. Co to? Jak se máš ty, jak to jde? Ale tak. Řízneme do chvilky. Aha.
Ale tak. Ale nic moc, no to víš, to jsou ty vztahy. A počkej, jak to máš teďka s prací? No. Ještě jsem podal na materský, ale v září už se vracím. Ale samozřejmě nějakou práci mám, no. Nevím, asi trefilo nějaký peníze, se potřebuji udělat a když si taky trochu člověk odpočne, tak to je tak fajn. Prčic, měl jeho čtvrte. Ale... jsem zamrzl. To bylo zavaz. Jako to práci, kam se budu vracet, jo? Tam prodávám ty auta a... teď pro kamoše mu dělám řidiče. Vždycky přijedu do nějakého města na trhy a já mu řídím takový náklad, jako on taková pojízdná prodejna. On má firmu s řeznictvím a uzenářství, víš? Já vždycky přijedu někam, tam jsme třeba dopoledne, někdy to bylo i odpoledne, ale třeba, že to je dopoledne. Tam prodává do 12, víš, někdy brzo ráno to vyjedeš. Ve dvě jsem doma. To je fajn. Aha, la. Ský. To je chuťovka. Back to the wheel. Destruktivní útok, který vypustí řadu ledových střepů, které způsobí mrazivé poškození, vyhodí nepřátel do vzduchu. Ale to je fajn. To je, ukaž. No, to je dobrý. A tohle? No. Zmražený plamen, OK. Tak to je super, to je pojízdnou dodávku, jsem viděl na to Instagramu, ale to je super. Jo, hele, to je úplně super. Hele, já jí samozřejmě pomáhám, protože tam je pak třeba fronták svině. Takže já jsem tam takový výběrčí peněz a dávání věcí do tašek a to je fajn. Vždycky říkám, že jsem takový díkr. Já si rád kecám a to víš, že tam chodí i starší lidi a třeba jezdíme do nového města na Moravě a tam jezdíme pravidelně, tam jedu i teď. Tak do prčíc. Tak už ty lidi nás tam znají, takže si chcou i pokecat a tak. Bude, dá se to nějak zaseknout? Aha, jo, dá. No, to je fajn. Aha, dobře, nedá se, tak tudy. Ale ne! To nebylo dobrý, jo, dobře. Takže znova. Znovu lepé radostní. Tak pojď. Vlastnoruční výtah.
just goes all the way to the top? We will see soon enough. Something feels strange up there. We're heading into danger. Do not concern yourself with what might be. Focus on what is, and be vigilant. Yes, sir. Not the top, but we're closer. Cože? Nás to nedostalo až úplně nahoru? Wait, that one's not broken. There's a note. A giant's prayer. They're asking their ancestors to watch over them. To guide them. No, co ty? A škola. Boy. Wait. Jde to? I think I know how it works. Watch. Ask them to watch over mother. Do you think they'll watch over us on the way to the top? Come, boy. It is a long way up. To je dobré, no. Mě moc láká do budoucna kariéra třeba jako řidič něčeho, pak třeba řidič limuziny, jako takový životní cíl. Životní cíl třeba takový, ti řidiči, co vozí poslance nebo nějaký vysoké postavení lidi. A tak to je samozřejmě těžké se tam dostat a musí být hodně praxe. Nevíš, jak začít. Ale, to vůbec netuším. Ale, hele, věřím, že bratr Google by ti určitě poradil. Protože vůbec nemám páru, ale jako, to by mohlo být jako dobrá práce. Jednou jsem jednomu borcovi prodával auto a říkal, že měl kamaráda, který něco podobného dělal pro nějakého zbohatlíka. Ale že to fakt jako nemůže dělat nic, protože on byl prostě na telefonu a když řekl mě, odvez mě tam, udělej tohle. Jo, on dokonce to byl, nebo počkej, možná to byl jeho, možná ne řidič, ale pilot. Jo. Aby mu byl zprachatělej a třeba Brno-Praha letecký, Brno-Ostrava letecký, víš, a furt ho někam doprovoval letadlem. Ale že tím pádem nesmíš chlastat, takže kdykoliv si řekl, takže on to dělal, nevím jestli to ještě dělal, myslím, že minimálně 2 roky buď to dělal a už to nedělá, nebo to teprv dělá 2 roky, jo. A ty jo, jako peníze asi dobrý, ale prostě nemůžeš si nic domluvit, nemůžeš chlastat nic, protože prostě když řekl, hele, letíme tam, tak tam prostě tak letěli, no. Jinak škola dobrá až na matiku, no. To je na nic, prostě mi to nelze do hlavy. Hele, ono hlavně bych tak typl, že 80% školy vůbec jako v životě nevyužiješ, no. Kromě psaní, čtení a počítání jako základní, tak jako that is not helping. See you on the other side. Mě takový ty v češtině, ne, jak bývalý příslušný určený způsob a takový ty kraviny, tak stejně to vždycky přišlo na palici. Jo, kdyby to bylo třeba na vejce, kdyby chtěl dělat, nebo střední, kde chceš dělat třeba reportéra, jo, tak to chápu, že to musí nějakou hlavu a patu, jo. Ale třeba, když bys chtěl být ten řidič, tak nevím, k čemu by to jako... No, výborně. Aha, já vím, proto je to demodující se učit nějaký k ničemu vzorce a tabulky, no, přesně tak, no. Vystroje na hrudi, no tak ukáž.
ale... Ten šupno je hrozný. No kolik ti ještě zbývá? Školy. Let. Že zase se říká, čím díl jsi ve škole, tím je to, tím máš větších možností. Já myslím, že jako je hodně dobrý jako mě cizí jazyk a vždycky. Které vysvědčí. No to jo, ale docela ještě le. Určitě ještě čeká. No co na vysvědčení? Bude tam nějaký průser? We will see when we get there. Until then, eyes open. Whoa. Atreus. I'm fine. Just lost my balance for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot. It serves me well, and how I keep us alive. I guess. Not a terribly fun way to live, though. Ooh. Focus up, boy! Tak pojď. Je zmrazné, tak. Ale tak. Sky. No nevím, já myslím, že jsem ti kecal s tím, kolik mi je, ale mě je 16 a teďka jsem v prváku na střední vlastně na obchodce, no. No já si nějak pamatuju, že ti tak nějak bílu. Ale nevěděl jsem, co máš za na jaký se škole. No a škola baví. Já jsem třeba měl kamaráda, on byl strašný ajťák, na základce, on byl ajťák jak svý, když jsem potřeboval, tak mi poradil. No a když šel na IT, tak ho to teda jakože, ho to teda jako nebavilo. To, co se ti líbí, nebo tě naplňuje, potom ta škola taková je, když dostojí, když to je za prd. Ale tak. A většinou, a zase se stává, že málo kdo ve finále dělá to, co čím se vyučil. No, we are stuck. Matika, no. Je zatlačený, že si u toho prdneš, pojď. How much farther do we have to go? I do not know. Think we'll get attacked again? Definitely. Oh boy. Yes. Now be ready. No jo, už je to tady. Hezky. Počkej, možná třeba nem roztrhne prdel na dvě půlky, to by bylo větší sranda. Co pak to máme? Zmražení. Druhý. Ale tak. Jak se poučují ti vlci? Now,
teď tě pustím. Ale jak to máme dneska se školou, tak... Ale já... Zítra má taky vysvětšení, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale já si myslím, že to čtvrtka bude mít sam jedničky ve třetí třetí. Ale možná taky ne, možná překvapí a... Někdo tam něco bude mít. Už se třeba nejsem takový, že kdyby měl dvojku, nebo já nevím, trojku, tak že by byl naštvaný. Samozřejmě bych po ní chtěl, aby se učila, že jo? Má stejně jak s tou gymnastikou. To by hodně dobrá, ale se vždycky chci, aby vymakala víc a víc. Že jí to baví. A je fakt dobrá. Samozřejmě třeba doktorce se to moc nelíbí. Protože to nápor na tělo. Tak zakaž to děcko, když to baví. I think we're safe now. It would seem. Father, after we scatter mother's ashes, what then? What comes next? Nothing comes next. We go home. That's it? The adventure is over? For now. But we will have much to do. You were right earlier on the boat after cutting down the last tree. You said it felt like something had changed. And it has. And our home is no longer safe. But it will be again. And we must continue your training. Okay. Ne, dělá to sportovně. Ona to dělá jakoby sportovně. Ona v gymnastice je i 9 a už je tam od čtvrtý... od 4 let asi? Asi myslím já. Calm yourself, boy. But stay behind me. Yes, sir. Co to? Be ready. Oh, cože? Tak jde očička. No, dobře. Aha. Tak. Vole. Co to? To je nás asi hodí chce. Aj, zaber. Dřevo on. Je. Skvělý. Teď ten bude musí šlápnout pišky. Hold. Jída. Že bychom konečně uměli. Čeště je krystalin, čekáš je v podobě mizí stromu ze zničit kombinovaným třičích krystalů elektrické energie. Dobře, tak to jako že hodíme, jo? Dobře, takový nalepovací granát. I can't believe we fought a dragon. I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing. Do you think this is their home? Did they move in after the giants left? Or are they why the giants left? Boy, the air grows thin here. No more questions. Breathe. Oh. To by bylo fajn to vyzkoušet, hodit to nějak i chtěl, ale on to jenom v kombinaci s tím. Asi vybouchne, že samou o sobě to asi nevybouchne. Cože? Jestli tam hrve, potřebuje pomoc.
Wait, boy. It's Sindri. Can you kill something that big? If we can catch it off balance. I can distract him. What are you doing? We have to help him. Break right. Find an angle. Wait for my mark. Thank you. Tak pojď. Vyskočíme na tebe a jde. Řád. No ne, ne. Jo, takhle. Jednu dolů, jednu nahoru. Jednu dolů, jednu nahoru. Dobře. Jo, to dobře, že tam byly ty. Jasně. Tak počkej. Uhu, dobře. Pojď se mi bouchnout. Já ho sundal. Výborně. Co mám jako dělat? Jsem trochu nepochopil, co mám dělat. A... Jo, takhle. Výborně, takže vlna. Útoč. Skvělý. Ale už zase nemám. To vždycky sebere. No, dobře. Zase mi to vzal. Co budeš dělat? Aha, teď jsem to... Dělej.
Aha, dobře. No tak. Dobře, kdybych se trefil. Kdybylo mi to sebere, zase. To prčic. Dobře, to se nic neudělalo. Vezmem. Jo, to jsem se úplně trefil, že jo? No ale ta radostní. Jo, pojď. Výborně. To sundej, sakra. Nebude do řídí. To lower the crane on my mark. I don't know how this thing works. I do not care. Be ready. Aha, dobře, tak nic. Beru další třištívák. Aha, on mi to sebere, no tak. Oh.
pojď. Zapíchni ho. Tak to nemám zvý. Ne. Dobře, ty. Wow, we actually did it. And you? But nobody's killed a dragon for hundreds of years. Not since the grand culling of the worms. And unless I'm mistaken, you did all that for me. You are mistaken. The dragon was simply in our path, nothing more. You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation. What are these? Braided mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted. Thanks? Oh. Okay. Hold on. Ooh, not that. Have you seen my brother again? Yeah, he said you lost your talent. Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any- Ah! Burn that. I do not have time for this. No. Wait. I have a better idea. What? I just need a tooth from that dragon. Hele, baťák, no. Hele, super je šestka nebo to osmička. Light je výborný. Ale... Okay, tohle bude... Tohle bude chtít preciznou doktorskou práci. Watch where you grab that. Oh, never mind. So unclean. So unclean. Oh, the smell. A ta desítka má strašně málo dovidělo, no. Baťák. Ale špatný není. Ale je těžký na hraní. Yeah. I am not touching that. Just hold it out. No, a co s tím se koudělá? Now, run that along the string of your son's bow. Just humor me. Atreus, your bow. No. Two passes should do it. Ah, gently, now. Šokové šípy. Co mi na... No, na ty krystaly, to se hodí. Wow. To se hodí. Oh, sure. Now you're impressed. Tak jo, pojď to zkusit. Oh, I see. Figured it out on your own then. Just never mind. I wasn't just explaining the beautiful and complex artistry of my craft or anything. No, just anything to help you. Yep. Tak jo. Ukaž. Ty chráníš, tohle vypadá dobře. Dobře. Nasadit. Vypadá asi stejně, ne? Uh,
No to určitě. Aspoň vylepšíme. I don't suppose you can try keeping that clean. Jo, tu... No. To nemůžu vylepšit. Já slitinu nemám, do prčic. Tak co máme tady? Tak já zásobníky mám rád, ale by se mi ta mobilita, jsem zvyklý na papírové tanky, spíš asi jen ta přesnost dělá něco. No ta přesnost, to je hodně špatný. Jo, to je jakože špatný. Kámen vzkříšení. Koupíme ho. Nevím, jaký je v ním rozdíl. Prodat. No, prodáme asi, ne? That should tide you over. Prodáme. Prodáme. Doufám, že neprodám všechno, co mám na sobě. Stroj na zápěsí. Počkat. Přejdu do slot. Tak. Snížuje poškození, no to nechci. Vitalita. Obrana. Dáme tady do vitality. Tady můžu tak ještě jeden dát. Tak 36, takže máme. Dobře. Dovednosti, ale hlavíme se. No, ještě si Karo by to chtěl vylepšit.